bych vám ukázat, co jsem si objednala v Decathlonu nebo na Chyť a Pust. V těch balíkách chci akorát jenom jako pochlubit nebo jako ukázat, co jsem si vybrala, co jsem si koupila a co budu používat na rybách. Tohleto je kšiltov. Dolů vám na ní dám odkaz, tu kšiltovku. Sedí hezky na hlavě. Myslím si, že je parádní. Jeden netlačí. Pro rybáře nebo pro rybářky si myslím, že je ideální. Dál tady máme tričko. To je od Chyť a Pust. Je mi parádně a myslím si, že na rybách to taky bude hodit. Je to moc pěkný i designově. Takže si myslím, že to bude paráda. Dál tu mám taky od Chyť a Pust. Tu mám mikinu. Úzká. Je i zezadu. Taky u vody si myslím, že to bude parádní. Nebude aspoň zima nebo chladno. Jinak ještě na Decathlonu ta čepice se každopádně dá objednat, mají tady ještě, dá se to objednat, to samý i tričko Chyť a Pust se dá taky objednat, taky to tam mají. Ještě furt na skladě a mikina, taky od Chyť a Pust, taky to tam mají na skladě, takže kdybyste chtěli, tak si to taky můžete koupit. Dál tu jsou vlasce, buď si to můžete udělat návazce nebo vlasce, jak budete chtít. Takovýhle vlas. A teď se přesuneme k balíku. Tohle, tady ten balíček. A máme tu rybářský vezírek. Je to od Mivardi. Díváme se, jak to bude. Je 3. 1, 2 a 3. Je docela dost velký a stačí, si myslím. Otočíme balíko. Díváme se, co v tom je. Pěna samozřejmě. Další pěna samozřejmě. Další pěna samozřejmě. What? Jako tohleto je dost vtipné. Toto jako nemohu. Jasně, objednala jsem si i zlepu z bordelu. Ale co nás zajímá, tady máme dokonce lepičku, to nám dali gratis. Jinak je to naviják Max 40 s volnoběžnou cívkou a byl k tomu i zdarma vlasec.
takže si myslím paráda. Máme to venku. Tak, máme ho venku. Tohle se vlastně vyšroubuje se hlásič, signalátor, dá pod něj. Tohle nám to vyvažuje. Do toho se dá potom vlasec. Potom rozsvítíte tohle vevnitř. A jdeme ho přišroubovat na prut. Rovnou tam dáme i signalátor. Natáhneme vlasec a zkusíme to. Tak vlasy máme nataženou a teď zkusíme, jak to bude fungovat. Takhle to máte a když vám zabere ryba, tak vám to bude přesně dělat tohle. To je pro dnešní video všechno. Pokud jsem na něco zapomněla, tak vám to dám ještě, budu se snažit dát pod video. Třeba u dalšího videa. Ahoj.